3, 2, 1, teď. Ráno v koupelně první věc, co nedělám. Čiž. První věc, co nedělám. Těžké slova tohle. Až to otočené. Čelem to to. Ho. Mališské. Štětka. Ne. Máslo. Mališká štětka. Vezmi. Můžu zkoušet. Ocrnky. Zkušebná. Auta. Zkušebná auta. Kryt a tom, ne? Ne. Na auto. Příslušek na auto. Auta. Ne. Garáž. To je moc to. Ne, chyba špatně. Umývat. To ne jako řízlo. Umývat jídlo. Sorry. Já to nemyslím. Nedajte dál, Královna s králem bydleli. Máte 5 sekund. Zámek. Ne. Hrad. Jo. Kazí ti to zuby, je to sladké zabalené v papíře. Bonbon. V hubech od plynu jsou nalepené různé na různých... Nálepka. Ne. Výstraha nějaká, cedule. Ne, pojďte do hospody. Na koncert. Cože? Když se někdo zve do hospody na koncert, je to vylepené na ulici. Plagát. Jo. Řezové lyže a? Běžky. Žlutý ovoce. Banán. Na polívku. Talíř. Vaří si v tom polívku skalku. Ešus. Ne, jo. Prášek na praní. Dál. Hynek. Hynek. Jímo. Cílení. Ne, náš hynek. Jo. Pink Floyd. Film. V lese střílí jeleny a hlídá to tam. Myslivec. Jinak. A holý brkany. To je lesník. Hajný, dál. Furt to nosím na hlavě s bundou. Šepice, kapuce. Měli jsme úžasnou 9A. Třída. 5 sekund. Já... To je teda postav nohu. Lítá v vesmíru. Stop. 17. Hej.